Stai da matta. Cioè, sta rendendo un pisse. To je bomba, nejlepší jednička. Je to Lens na jedničce, ten pergamen. Nani baku? Baku? Nani baku? Huh? Baku? Vá? Huh? Baku? Vá? Tak. Vá? Co to je? Novinka. Dívej. Teď jsem tě hilnul. Jo, teď se zapálil. To je prostě random kouzlo nějaký. Jo. Emergency teleport je nejlepší. To je tohle, že? Jo. Once you have several magics of the same tier, you can browse them by selecting the one you want to the magic bar. Jo, to nám teďka říká vlastně to, co jsme zjistili minulou hru. No. No, že když klikneš právě na ty kouzla, si můžeš tam vybrat jiný na hotbar, jakoby. Nom. Who goes in there? Ouch! Oh! Oh! Ow! Guy. Budu kouzlit tornáda. No jumping. No jumping. The beastkin are wolf champions of their way vegan cousin. Nebo kusin, nebo jak se to čte. Aha. Věský, věský. Ježíš, jsi diskotéka. Lefty jumping! No jumping. Jestli nezautočí, bychom mohli vyzkoušet SF. Ten fire mě dostal. Bacha, čážuji, jo, ti velcí. Nani, baku?
Ooh. Please don't burn down the holiday idol before the celebration. This is why we can't have nice things. On se dobrý, že přesto nemůže chvíli, takže se může healovat. Počkej, a když udělám teda toto, a potom udělám toto. Se dobrý. Hele, voda je na něj. Žádný takový. Jo, healuju! Jo, healuju, bleskama ne, bleskama ne! Wow! Dívej se! Hele, my máme třetího. Vypadá to, že jo? Jak to udělal? Hej, on má nějaké lepší zbraně a lepší vybavení, co to je? Ne. Mhm. Jump it soon! Aha, ty seš pak pomalejší aj. On to nějak umí. Co to je? Jak to udělal? Já nevím. To bude pára. Healování. Au.
Nevím, jak to udělal. Co dělá? Tady ten shooter vím, jak se dělá, to je tohle. Ale ne, to, tam to tu area heal, ale tak. Shooter a Včka. Uděláš toto, dobře, teď dám páru, zkombinuji šest. Dívej, no, to je to dobrý. To jsem udělal už předtím, no. Hele! Hele! Viděl jsi to? No. Ne. What? Čum to healuje? Ta zeď. A jak? QR, ale takovou menší. Tohle je dobrý, jo, yeah. To je cool. Ale jak to udělat, aby to zůstalo ležet prostě na zemi? To. Takže to bylo QR. E. Viděl jsi to? A. VV. Koukej. Jo, já vím, to když jsi na inchatu, tak můžeš někoho healnout tím. Ale musím si to hodit na štít. 7,5 litru. O to healu. What? Dobře. To je tady ten healovací. Ale ještě dám k tomu lightning a dám volací a mám to i s damagem.
Evil 7 má nějaký i štít special, hej, co to je? A jo, dívej, už máme medium life damage, no já, jo. Mám svoji karotku. Cože mám? To je můj dildo. Pojď, já ti to vrazím do prdele. Krásu. On mě vzal za skoro full HP a celý štít. No to mám asi moc pomalý prsty na to, co on tady dělá, nebo nevím, jak to dělá. A třeba se to naučíme časem. No, potřebujeme to les. Že jo, trénovat ty komba, jako no. Komu to mám mrazit do prd? Dívej se ty jeho healy, jo. Jsou monstrózní. Budu se muset kouknout na video nějaký. Dívej, já teď mu to strčím do prd. Ne, na to přijdem časem. Jumping permitted. On k tomu přiběhne. Jak jsi na sebe hodil ten štít, tyjo? Levem. Puzzle, jo, deset. Jaký puzzle. Koupni se na značky. Jo, teď fulle. Teď je to voda. Little Chemist, new stuff unlocked. A jak si ho oblíknu? No, klikneš na ní a já ji mám. Strong bonus, lightning, fire and steam spell. Aha. Lightning a fire, good. Vždycky interakt prostě. Nani, baku? Na mrket, co máš ty? To je velký dildo. Dívej, teď mu to vrazím do toho poisonovýho toho. Challenge. Jo, nás tam zapil znova. Můžeš si vzít ty jeho věci. Ow.
Jak se nám podařilo zase udělat tu, ten výbuch tam teď? Já nevím. Já jsem dělal SSFF, a co jsi dělal ty? Hele, torč, můžeš si vzít torč tady. Slyšíš? Máš torč a něco to dává. Physical damage, low fire damage. Můžeš si to vyměnit. Takže no, já jsem udělal takhle s random, to je dobrý. Jaj. Viva, viva, excites! Teď to tam dáme zas, ne? SF a jedu. Mega Clift. Aj, kapal. What? Dívej se, co tam udělal. Viděl jsi to? Neviděl. Tam byly blesky, jako... Nějaký lightning pro... storm, jo? No. Kombinace má pár ruce, no. Já vůbec nevím co. Customize the game rules by activating your favorite artifacts. You can unlock new ones by completing chapters, challenges and trials. Dívej to psal. Je můj protektor. Chrání zeď, prej. Co? Že chrání zeď. Jo, myslí tady tu, kterou jsem mu rozbořil. Tu, co jsi mu rozbil. Dívej se ten blesk. Vidíš to? Jo, vidíš to má to kouzlo druhý, vidíš. Wow, dívej se na to, tolik army. Bude meteor shower. Hezky se odkop, tady je další. To jsem nebyl, ne? Ty jsi se o něj zapil. Já nemám svoji štafu. Blbý. To jsi nevzal zpátky. Lol, jakou depnovu tam udělal, viděl. To bylo dobrý.
Jag säger att vad kap. Šmak. Ježíš Maria. Nějaký troll, morda. Zase tím kladivem. Elektrickou zeď, jo. Zamíkan. Já umím kouzlit jenom ten blesk, nebo co to je. Já neumím kouzlit nic. Prepare for trouble and make it double. To je z Pokémonu. I'm for the psychopaths in the wardrobes. Já ztratil tu štafu. Nedet. Ale teď mě radši zabije, abych si nevzal štafu. Fire, dead and steam spell. Já si vůbec nevšim, že tam zase něco vypadlo. Ježíš, tak to mi vyskakuje, že tam něco vypadlo, to pytle. A hlavně, když umřu, tak to ze mě vypadne, takže to seber. Než jdeš dál, jo? Pokusím se. Dead a fire, to jsou mý spely. No, to demiče, krase. Kredovíko, ty mi chceš zabít. Já štěpu. Baku? Já ní Baku. Já ní Baku, jo. Za náma je troll. Jo. Talom di afar, Bramel. Stay to your business, strangers. Za náma je troll. Musíme zabít. Ifus hus, diargania sakrasag. Bera vida val nera null.
Manurfieldet, Alviskoget, varje grotte ett topsy-turvy, tingest rotten i Midgårdland. Ginea hemman röppes i hast kommet claims de snöfjälls. Sack nu ner i back! My hap, Javagade, truffes av ord. Fick ett fälla. Jag var Midlo. Ni kommer aldrig över nå mer. Så gå i det snäll och mitt liv är det kär. 2 minuter. Au. Au. Oni utoči. No no has, au. Stefa dole. No to neplá. Stefa nikde. To bylo rychlý odkopnutí. On nás opustil, hajzlík. Tak nic, tak dáme pauzu. Tak. Já to nechám zaplý, nech to taky zaplý.